Dobrý den, já jsem Robert Stuchlík, vedoucí trenér a jednatel společnosti Sukhol. Jsme personálně vzdělávací agentura, jsme specialisté na vaše lidi v terénu. Zaměřujeme se především na obchodní zástupce, obchodní reprezentanty, prodejce, poradce, ale i řidiče, prostě na všechny, kdož běhají po světě a starají se o vaše zákazníky, získávají nové zakázky, nové zákazníky, případně řeší reklamace, vratky nebo další problémy. Co u nás najdete? Najdete u nás 3 pilíře. Za prvé, najdete u nás online psychologickou diagnostiku. Online psychologická diagnostika vám pomůže vybrat ty správné nové hráče do týmu. Řekne vám o jejich silných stránkách, slabých stránkách, ale třeba i o prodejním profilu. Jaký styl prodeje můžete očekávat od nových zaměstnanců? Jaký styl komunikace? Jak budou zvládat stres? Jak budou proaktivní? Ale můžete se dozvědět třeba i to, jak budou náchylní vytvářet konflikty, vstupovat do konfliktů a zkrátka někdy dělat i drobné problémy. Druhý pilíř jsou naše tréninky. Naše tréninky jsou především praktické. Trénujeme vyjednávání při prodeji, trénujeme individualizovaný prodej, to znamená schopnost rozeznat konkrétní typ zákazníka a přizpůsobit mu naši komunikaci. Trénujeme telefonickou komunikaci se zákazníky, trénujeme vyjednávání při různých neshodách, konfliktech, reklamacích. Naše tréninky vždy vycházejí z praxe, pokaždé chceme předem vidět vaše pracoviště, mluvit s účastníky a vytvořit trénink přesně na míru. To znamená trénink, který bude skutečně k něčemu a jehož poznatky vaši pracovníci ihned přenesou do pracovní praxe. Třetí pilíř, který u nás najdete, je pilíř koučování. Koučování je vlastně individuální práce s vašimi obchodníky. Může to být koučování v terénu, přímo u zákazníků. Může to být koučování i vedoucích obchodních týmů, kteří chtějí promyslet systémy motivace svých lidí, chtějí promyslet způsoby rozvoje vlastně celého toho týmu, anebo některá další témata. A samozřejmě koučování běží i v té týmové podobě, kdy pracujeme s celou skupinou, ale už neučíme, nepředáváme tam žádné informace, spíš pomáháme vašemu týmu, aby si uvědomil best practices, to nejlepší, v čem jsou šikovní, co jim funguje u zákazníků, co by si mohli předat, jak by si mohli obohatit navzájem svoji práci. Věřím, že jsme vás zaujali a napište na e-mail, který se za chviličku objeví. Rádi si s vámi dáme schůzku, rádi vám dáme doplňující informace, tak, abyste věděli, pro případ, že by se vám to někdy hodilo, abyste věděli, na koho se obrátit.